Vítám vás u dnešního krátkého představení směrových antén, který jsem právě pořídil tady na mý FPV brýle DJI Goggles V2. Doposavad jsem tam používal tady ten eFlight Crystal Patch, to jsou tady ty barevné přední antény, které jsou samozřejmě schované pod tím deklíkem a ty byly směrový a ty mě v kombinaci s Avatou umožňovaly v podstatě propálit nebo proletět, já nevím, 250-280 metrů lesa, poměrně hustého, a dokonce jsem s tím mohl letat i jakoby opuštěné budovy, jo, ale nemohl jsem nějak moc výrazně do hloubky, musel jsem si dávat pozor, kde s tím letím, ale špatný to nebylo. Jo. Každopádně ty antény měly výhodu v tom, že když aj člověk trošku jako změnil úhel pohledu, tak nemusel vždy mířit na ten model samotný a ten efekt tam byl. Ale ta eFlight anténa má zisk, ta směrová, pouze 9 decibelů. Ale na trhu se objevily teďka v podstatě antény od TrueRC, jsou to tady ty X2, jak vidíte, ty už tady mám teďka nalepený v podstatě obou stránkou a testoval jsem je. Jsou teda jenom LHCPčka, což musí být, když chcete mít vlastně jako příjem signálu na digitální formě, a nemůže to mít RHCP, to je potom na analog. Takže já jsem je takto vlastně připevnil na ty brýle, připojil jsem je na místo těch eFlightů a dneska jsem udělal takový 3 testy. Uvidíte to v telemetrii, takže vám to nemusím popisovat, nicméně dostal jsem se tady na těchto anténách, tady s Avatou, která je v tom FCC módu, tak jsem se dostal na 330 metrů vzdálenosti hustého lesa. Mohl jsem ještě dál, ten datový tok tam nebyl úplně mrtvý. Výhoda je, že Okusync 3.0+ je velmi stabilní i při 2-3 megabitových datových tocích, což je úplně neuvěřitelný, že vám ten obraz nespadne a pořád se drží. A pak jsem udělal ještě zajímavější test, že jsem vzal Avatu, odletěl jsem asi 750 metrů od sebe nad les a sklesal jsem za masu lesa. Neuvěřitelný, jak ten signál byl stabilní, sami to uvidíte na tom záznamu, a pak to stejný asi na 730 metrů, mírně za horizontem a zase za takový cíp lesa. Za normálních okolností bych toho s klasickým pečem nebyl schopnej. Tady tyhle ty TrueRC antény mají zisk 13 decibelů, což je dost znát, a i na tu větší vzdálenost opět, když člověk pohybuje hlavou, tak nemusí těma anténama přímo měřit na ten model a ten datový tok je furt krásně stabilní. A to dokonce i když se otáčíte kolem vlastní osy. A to je známé v tom, že když to vytáhnu Avata, pokud letíte od sebe, tak má datový tok třeba, já nevím, 40 megabitů, otočíte se, letíte k sobě a spadne vám to třeba o 10 megabitů. Přitom ty antény jsou tady v těch nožičkách, že jo, a ten úhel je v podstatě furt stejný. Jo, ale při té otoči to vždycky na tu větší vzdálenost klesne. Tak a teďka už vám pustím vlastně ten záznam, který jsem v těch testech udělal. Samotného mě to velmi překvapilo a myslím si, že jsem s nima byl při dnešním testu velmi spokojený a uvidíme, co ukáží další podružné testy.